Vítám vás u dnešního tréninkového videa. Dnes si dáme záda, my jsme měli záda jako letiště. Dáme si trénink bez mrtvého tahu a bez chybu, protože minule jsme natočili s Robertem vlastně trénink a dávali jsme tam chyby a spousta z vás nám psalo, že vlastně třeba jsou začátečníci a spousta z vás ty chyby nedají, tak si dáme vlastně trénink stahování kladky na začátku. A tu mrtvolu vynechám, protože z zdravotních důvodů ji teď nemohu, ale si dám do pořádku, tak si určitě zazvedáme, uděláme nějaký trénink, máme teď prostoru dost, tak si to pak vynahradíme. Jdeme se přesunout na první cvik a hned si povíme, jak budeme cvičit. Takže se nacházíme na kladce, budeme cvičit stahování horní kladky vlastně před sebe, v bradě a pojedeme 3 série. Tu první opět nepočítám, jenom se zahřejem, zase počítám, že jste se všichni zahřáli, doufám, že jste se všichni zahřáli a začneme cvičit. Takže zahřejeme se tou první a pak budeme dávat 3 série, budeme zase takovou pyramidu, já to mám rád, takže jste si mohli všimnout, dělám to často, budeme přidávat vlastně cihličky, závaží, vybírat opakování, jdeme si zacvičit. Před námi 3 série pyramidy, pojedeme 12, 8 a 6, aby jsme si šáhli na nějakou těžkou váhu. Takže jdeme to projet, budeme přidávat závaží, vybírat opakování. Následující cvik máme přítahy velké osy v předklonu, dáme nadhmat a pojedeme jenom 2 série. Já mám raději na ty záda jet víc cviků po méně sériích, takže pak už budeme jenom přecházet na různé cviky, osy, stroje, kladky, vždycky to procítíme. Ono to je docela fajn, protože po každý to chytnete trošku jinak, takže má to smysl. Dáme teda 2 série, dáme 10 až 12 opakování nadhmat. Jdeme to docvičit. Teď jsme se přesunuli a dáme na kladce, přitahování kladky k sobě, dáme další 2 série. Zase budeme dávat tak nějak kolem 12-15 opakování, jak to pořádně procítíme. Jo? Takže tady si dáme střední váhu a hlavně, aby jsme to procítili. Odcvičíme to a zase se přesuneme dál. Dneska to budeme takový rozlítaný.
Dneska máme trošku kardio, se docela naběháme mezi těma strojema a nacházíme se na dalším cviku. Pojedeme přítahy jedné ruky, každou zvlášť, aby jsme to mohli procítit. Teď jsme jeli přítahy takhle, tak dáme úchop takhle. A můžeme třeba i podhmat, je to na vás. Ten, kdo nemá v gymu tenhle ten stroj šikovný, tak není problém dát pilu. Opřený o jednu vlastně ruku na lavici a dát přítahy pily. Dáme dvě série, 10 až 12 opakování. Jdem to zvedat. Teď nás už čekají poslední dva cviky zaměřené na křídla, na latissimi. Dáme stahování horní kladky na úzko, dáme zase jenom dvě série. Na oba cviky dáme na procítění 12-15. Uvidíte, na co bude síla. Když bude síla, tak si určitě přidejte. Tak, ukážeme si. Tak, máme před sebou úplně poslední cvik na záda, opět zaměřen na latissimi, na křídla. Platí to samé jako u cviku předtím. 12 až 15 opakování, procítit, setnout to tam pořádně, už to jenom dojedem, pak si ještě řekneme něco na závěr. Thank you.
máme hotovo, přátelé. Já jsem rád, že jste to dokoukali, tenhle trénink až do konce. Doufám, že se vám líbil a že to bude nějaký tip pro vás, který si vyzkoušíte. Nikomu se může zdát tenhle trénink trošku divoký, že to je rozlítaný, ale opravdu nesuďte to nejdřív, než to vyzkoušíte. Samozřejmě je to na vás, pokud si to trošku pozměníte. Nemusíte to jet úplně přesně podle mě. Jak jsem říkal na začátku, chyběl tam mrtváč, což je docela důležitý cvik a za mě rozhodně by tam měl patřit, takže ten si tam můžete dát. Místo chybů jsme jeli ty, to stahování kladky, to si taky můžete vystřídat. Opravdu berte to jenom jako takový nástřel tréninku pro vás a pak už podle vás, jak vám to bude sedět, to můžete vyzkoušet. Takže vyzkoušejte, dejte nám vědět do komentářů, jestli se vám tenhle trénink líbil, jestli jste ho odcvičili, jestli jste byli pořádně napumpovaný a sledujte příští díl, odebírejte magazín kulturistika.com, tenhle kanál, like, komentář, za všechno budeme rádi. Ahoj.